Představa versus realita. Stávání o Vánocích. Vánoce. Kolik je? 4 hodiny ráno. Já měla ve 2 stávat. O kluci. Jsou Vánoce. Yes. Realita. Kolik je? 3 hodiny odpoledne. To ještě můžu spát. Dneska je štědrý den. Ono, kruci. Já jsem měla jít k babičce. Malování. Tak jo. Realita. Kde je ta rodinka? Aha. Kruci, jestli na to mám dobře. Kde je to zrcátko? Aha, kde je to hezky nějak? Volný čas. Představa. Maminko, můžu ti pomoct pít cukroví? V žádném případě. Nebo jo. Realita. To už je 5 hodin. Mami, já mám hlad, kdy bude večeře? Teprve ji dělám. Učení. Představa. Už to umím. Jo? Realita. Už to umíš? Jo, umím. Jseš si jistá? Jasně. No dobrá. Peníze. Představa. Díky, mami. Realita. 1 koruna? Vážně? To jsou nejhorší Vánoce. 1 koruna. Čekání na Ježíška. Představa. Mami, viděla jsem Ježíška. Fakt? Uka? Yes. Páni, tak to už ti nese dárečky. Jo. Realita. Sakra, drahu, pojďme pomoct, sakra, s těma dárkama. Za chvilku se vrátí Lucka a nebude mít dárky pod stromečkem. Jak by to vypadalo? Ach jo. Rozbalování dárků. Představa. Yes! To jsem si přál. Yes! Děkuju, Ježíšku. Děkuju. Realita. To nebo je tak velký dárek. Všem děkuju. No tak to bude něco velkého. Jo, ty si myslím. 1 pitomá gumička. Takhle velký krabici. Posíláme zpátky. O kruci. Nepovedená scénka. Dospívání. Představa.
hustý. To už budu mít ten byt na Vánoce. No super. Mami! Ha, ha, ha. Realita. Cože? Když je dostanu ten byt? Až příští Vánoce. Předsevzetí. Budu se celý rok pilně učit. Jo. Předsevzetí. Realita. Budu se pilně učit celý rok. Teď. No. Ahoj. Hele. No já jsem si dala předsevzetí, že se budu učit. Počkej, ale je dneska party. No tak to jdu. To já se učit nemusím. Tak jo. Takže já vás vítám u tohle, nebo loučím se s vámi u videa a doufám, že se vám tohle video líbilo. Doufám, že se tam i v některých těch scénkách najde